Dobrý den, moc děkuji za váš čas, který věnujete našemu krátkému rozhovoru. Zajímá mě, jako náš student, dokážete aplikovat znalosti získané při studiu již při své dosavadní praxi? Dobrý den, jelikož se věnuji profesionálnímu sportu, tak je pro mě oblast managementu a marketingu velmi důležitá. Například to jednání se sponzory je důležitou oblastí, kde využijí tyto znalosti. Uhum. A jakému sportu se věnujete? věnuji se běžecké ulihování. Takže předpokládám, že na všem využíváte i možnosti sportovního stipendia. Ano, no, přesně tak. A jaký je váš názor na udělovaná stipendia všem? Myslím si, že to školu velmi pozitivně odlišuje od jiných vysokých škol. a Například motivace studentů, k získání stipendia. Velmi a byl to tedy i důvod, proč jste se rozhodl studovat na všem, nebo jaký byl impuls, proč vlastně začít studovat vysokou školu? Byl to jeden z impulzů. Dalším impulzem bylo skloubit právě vrcholový sport s kvalitním studiem a to mě při, to přimělo k tomu, abych studoval zde. A zeptám se, je ještě něco, co oceňujete na škole, kromě udělovaných stipendií? Velmi pozitivně jsem ocenil e-learning, kde byla možnost si přehrávat přednášky, kterých jsem se nemohl zúčastnit a to mi velmi pomohlo v průběhu studia. A teď v závěru napadá vás něco, co byste chtěl zkázat současným studentům, případně současným studentům sportovcům? Že i když to vždy není jednoduché, tak jim přeji, aby zatli zuby a školu úspěšně dokončili. <laughs> děkuji za rozhovor. Vám děkuji, skvělý